Hit me harder than a freight train, right in the middle of my membrane. Driving backwards in a fast lane. Co je, ty, co se stalo do píči? Hej, a podíváme se, co to jde. Čum. A je to libová grafika, jako. Myslím, že. Takže čau lidi, je to víc tým, já jsem Kasim.cz a vedle mě tu sedí a jsme tu hned dnes kvůli Sumotori Dreams. Já jsem to teda osobně, jsem to hrál jednou s bratrancem a je mi to dobře podporovaná hra. Takže, Sumotori. No a co je jako tohle, to vy máš. To ani nevím, proč to tam objevilo. Tady to celý vy máš. Hej. A zkus to potí. Jež to je jedno, kde jsou motory? Jo, tady. Jedem. A nejdřív zjistíme, jak se to hraje. Takže settings detail. Tady někde by měl být jako options, jo, ale... To neřeš, prostě jdem hrát a nějak se...